Ahoj, tak byl krásný víkend a já jsem byla na procházce a koukala jsem na některé z vás. Zkuste se taky rozhlídnout na postavení lidí, jak dneska všichni stojí. Bude to pro vás, myslím, velmi přínosné a dobrá zpětná vazba. Většina z nás totiž v poslední době už nemá to správné držení těla, které by mělo být přirozené, pokud nemáme svalové disbalance. A tím způsobem života, tím pohybovým návykem nebo někdy až zlozvykem se dostáváme do velkých svalových disbalancí. A já tomu laicky říkám, že spousta lidí stojí, jak kdyby jsme hodili hadr přes ramínko. Takhle tady visíme na tom těle. Hele, a ono to ani nevypadá moc hezky. V tomhletom nastavení, kdy máme spoustu svalových disbalancí, naše tělo přestává fungovat a začíná bolet. Ale to my klienti určitě znají. Proto chce na tom těle začít pracovat, aby nám začalo být dobře. Některé svaly aktivovat, posílit, některé protáhnout a dostat se do toho správného postavení těla. To znamená, určitě nebudeme takhle hrabatý, mít zkrácený prsní svaly, vzadu ochabí lopatky, strašně předsazenou hlavu, která vede ke spoustu bolestem, vyvalený břicho a někteří mají velmi sklopenou pánev a tady vzniká takzvaná hyperlordóza, takový ten vystrčený zadeček. No nemluvím ani o postavení kolen a kotníků. Takže když my si s tím začneme hrát a začneme to krásně srovnávat, minimálně to postavení té pánve, hned se nám aktivuje bříško, no a už to vypadá trošičku líp. Když porovnáme všechny ty zhroucení postavení těla, všechny ty svalové disbalance a začneme se rovnat, už to tělo vypadá daleko líp. Venku, ale i v kanceláři si dávejte hodně pozor na to postavení hlavy, protože tohle není osobní postavení hlavy. Ucho by mělo být někde nad ramenem, aby ta váha té hlavy nebyla tak obrovská, že vede k různým problémům, který se nám potom řetězí. Pokud takhle budete stát hodně let, vzniknou nejenom zdravotní potíže, ale pak už je tak přetížený i ty obratle, jsou tam různé degenerativní změny, že tu hlavu jednou už ani nevrátíme zpátky. Dokud je to ještě svalový, dá se s ním postupně hrát a tu hlavu zase krásně dostat tam, kde by měla být. Není to, že tam budete dělat něco v křeči, není to o tom dostávat se do křiček, tam tělu taky není dobře. Ale postupně s tím tělem pracovat a moje klienti už ví, jak na to, aby jsme se krásně srovnali. No, vypadá to líp a ještě je to zdravé. Tak mrkni na ostatní a pouč se z toho.